Inventorokom, kolega vám tady představil, jaké bylo v podstatě zadání. Měli jsme produkt, který byl poměrně velký a nepouštěný pro malé zákazníky. Já vám chci předvést, jak jsme se s tím programátorsky a technicky opasovali. Nebylo to úplně jednoduché, řešili jsme tam spoustu problémů a některá z těch zajímavých řešení bych vám tady rád ukázal. Z těch věcí, co tam určitě museli být, byl kladen důraz na jednoduchost, na rychlost, což se mi UNET hodně líbí, to rychlost generování těch stránek kolem 100 milisekund a samozřejmě ta skalovatelnost, která s tím UNET až tak nesouvisí, ale ukážu vám, jak jsme na toto UNET dokázali použít. Rozhodli jsme se pro následující architekturu, používáme tři typy serverů. Master, což je jeden hlavní server, na kterém máme uložený seznam všech zákazníků a jejich uživatelů, tak na jakém serveru se nachází ten zákazník samotný a řídíme tam ty výpočty. Jak kolega říkal, tak ta aplikace je založena na tom, nahraj data, přepočítej, vidíš data. No, potom máme druhé dva typy serverů, z nich jeden je teda veřejně přístupný, kde opravdu ti lidi klikají. Tam byla velká náročnost na to, aby ta aplikace byla rychlá a ten server vždy přístupný. Třetí z těch serverů máme výpočetní uzel, který jediné, co vezme, tak vezme nějaký balíček nachystaných dat a ty přepočítá. Takhle vypadá jednoduše, ono je to samozřejmě mnohem složitější, ale pro názornou ukázku jsem to zhrnulo takovéhoto schématu, jakým způsobem s tím ten uživatel pracuje. Oni nám teda ti uživatelé klikají na tom aplikačním serveru, nahrají si nějaká data, zadají požadavek, spočítej nám to, master posune ten požadavek na výpočetní uzel, ten si řekne o data client serveru a spočítá to, client server si následně řekne výsledek a dostaneme. Jaké věci konkrétně technologie jsme tam použili? Nepoužili jsme PHP 3, máme tam PHP 2, protože jsme potřebovali použít technologie, které známe, takže my se vyhneme způsobem na další věci. To se týká NETE, používáme verzi 2 stable, prefixovou, kvůli tomu PHP 2, klasika DB, poslední verze. Z takových zajímavých knihoven, co používáme, je Restler, k tomu se dostanu, jedná se o framework pro REST server. Potom klasika PHP Excel, kdo používáte Excel v PHP, tak určitě znáte. JTable, skvělá feature, net existuje různý data gridy a další věci. Nám se to nasvědčilo, rozhodl jsem se pro JTable, ukážu vám, jak používáme tuhletu free tabulku. A na grafy používáme HiCharts. Určitě, kdo jste se zajímali o nějaké neflashové grafy, tak jste se s tím určitě setkali. Co se týká toho rozumu veškerého, tak ten je v C-Sharpu napsaný. V tom jsou veškeré výpočty. Tak jeden z hlavních problémů, co jsme řešili, je komunikace mezi těmi servery. Samozřejmě jsme na to použili NETE, nějakého hostového REST klienta, který na internetu je spousta. Co je zajímavé, je REST server, který jsme použili, jmenuje se to Restler, ta aplikace, kde máte odkaz, koho by to zajímalo, co potom můžete najít. K tomuto jsme potřebovali si budete napsat vlastní router. Já vám teďka ukážu přímo zdrojový kód, abyste se mohli podívat konečně, co jsme tam teda vymysleli. Klasika Bootstrap v NETE, textový Bootstrap.
Je to lepší? Jo, vlastně. OK, díky. No, používáme tady jenom jeden router, protože tento bootstrap se používá jenom na odpovědi na restové požadavky na server. Následně vám ukážu, jak ten rest router vypadá, nic jiného tam nepoužíváme, žádný ten router. Takhle jednoduše vypadá ten náš rest router. Vezme si požadavek, který přijde na ten server, rozpadne si ho a zavolá nějakou třídu v API a následně na tom zavolá nějakou metodu. Je to jenom pár řádků kódu. Jak se s tím pracuje v praxi, mám tady nachystanou jednu takovou třídu, která odpovídá na volání toho API. Jmenuje se General a mám tam jednu metodu, která se jmenuje getLastVersion a je přístupná přes post. U tohoto resteru se mi hodně líbí, že ty metody, které chcete mít přístupné zvenku, si můžete nadefinovat takhle krásně v komentáři. Těch komentářů tam může být i víc. Já tady klidně můžu dát i get. On si mi zjistí, z jakého je to požadavku a ta metoda je potom přístupná buď jenom přes get nebo přes post. Ten restler to samozřejmě umí být mnohem víc, dají se tam posílat různě parametry, umí autentifikaci a tak dále. My jsme tyhle ty věci řešili jinak, nebo jsme je nepotřebovali. Tak to takový návod, jakým způsobem se tohle dá udělat. Tady potom tahleta metoda je přístupná na adresa serveru lomeno general lomeno getLastVersion. Takovýmhle jednoduchým způsobem si můžete udělat rest server za pomocí netelu. Jakým způsobem vypadá request na takový server? Zhruba takhle, je to jeden řádek kódu. Udělá request na jiný server, odpověď se vrací jako JSON, takže si tam můžete posílat i objekty, i na data, samozřejmě pole a tak dále. Jo, takže tohle to nám hodně pomohlo při vývoji, protože to v podstatě řešilo asi všichni, jakým způsobem ty servery by měly mezi sebou komunikovat, když se rozhodnou pro nějaké více serverové řešení. Jo, takže celá ta komunikace je postavena na těch pár řádcích kódů v podstatě. Je to velmi jednoduché na použití a je to velmi silný nástroj. Ještě jednou říkám, jmenuje se to Restler a je to free nástroj, který si ještě tak můžete stát. Pokud se to takhle trošku, koho by to potom zajímalo, tak se může dál na mě obrátit a já vám ukážu nějaké další věci, co se s tím dají dělat. Ostatně na těch stránkách je spousta příkladů. No, tady jenom ukážu, abyste viděli, jak vypadají ty jejich stránky, já se tady stáhnu, je to ve verzi 2.0. Jenom jedno upozornění, je to pro PHP 5.2 a ne ve strict modu. A to zjistíte asi sami, když se to pokusíte použít. A tady hnedka v ukázkách, co oni mají na těch stránkách, vidíte, jak jednoduše se to dá použít. Napíšete si třídu a pomocí toho netrouteru si zprostředkujete odpověď té třídy na nějaké požadavky v tom JSONu. Tak to by bylo k tomu, jak jsme vyřešili komunikaci mezi těmi servery. Se rozhodli použít na krony. Nevím, nakolik je to typické použití mezi lidmi, co používají na ten. Hodně se mi to líbí, protože s kronama je vždycky problém. Nete to tak není. Nete prostě vezmu a funguje. Ukážu vám krátkou ukázku, jak my jsme se rozhodli ten krony použít. Zase musím zvětšit písmo, abyste na to viděli. Jediné, co mi toto volání udělá, je, že mi zavolá třídu a na ní metodu run.
která mi pustí celý cron. Potom v tom cronu si definuju už, co chci dělat. Tady mám úplně jednoduchý cron, který rozesílá maily uživatelům, který vyprší trial verze. A zase tady vidíte tu krásu a jednoduchost toho řešení přes ty REST požadavky a přes ty API a komunikaci mezi více servery. Je to jenom jeden řadek kódu, jedno volání. Tohle, co tady vidíte, je název 3D Customer, název metody Send Trial Warning. No, takže tak... Ano? To je docela nějaká vrsty, že jo? Tam jakoby nějaký oddělení větší vrsty, tam úplně není doma v té báze, nějakým skoro bezinační vrstvě. Takže nějaký cíl pro nějaký optimalizaci, nebo? Takhle, my tam používáme standardně to, co se používá v nete, takže připojení databázy máme nadefinované v konfiguráku, nepoužíváme třeba ještě dependency, injections a tak dále. Ano, uživatelé se přihlašují ke svým datům a nahrávají jenom přes šifrované připojení, máme na to certifikát. Nějaký data, tak já si můžu napsat svůj skript, který si udělá taky data. Ty servery komunikují mezi sebou na uzavřeném okruhu síťovým a navíc to připojení je šifrované přes HTTP. Tak to by byly ty krony. Další velmi silný nástroj, který jsem objevil, a zbyl jsem ho z nete při našem vývoji, je JTable. Je to jedna z mnoha free tabulek. Pracuje na ní jeden student informatiky z Istanbulu, takže ve všech vzorových datech jsou turecká jména. No, kromě nete a samotné JTable jsme si vystačili s jednou routou, s komponentou a s presenterem. Ukážu vám demo, jak vypadá původní JTabulka. Vypadá to zhruba takhle. Ten člověk, který dělá, uvolňuje zhruba každý měsíc jednu aktualizaci té tabulky, jsou tam nové featurey a tak dále. Co to umí? Umí to řazení, umí to stránkování, umí to přidávání záznamů, jejich editaci, mazání. Není tam žádný problém s tímto. My jsme si ji celkem dost upravili. Co ta tabulka umí? Umí změnu velikosti sloupců, což si pamatuje. A dále umí sloupce schovávat. Velmi neocenitelný nástroj. Vím, že v nete existuje data grid, mně se ale nepodařilo ho nějak rozumně použít, protože, jak všichni určitě víte, tak v nete je hlavně problém, že ty doplňky nemají k sobě napsanou nějakou verzi nete nebo PHP, pro kterou jsou, takže tohle to bylo pro mě jasné řešení. Ukázku zdrojového kódu, jak my to používáme. Tady opět mám ukážu. Tak zase písmo. Tak. Na to, aby ta tabulka nám tahala data, jediné, co nám stačí, je si nadefinovat jednu routu, že tahle. A při definici té tabulky se nám tam definuje, odkud ona má vlastně ty data tahat. Takže tady mám jednu routu, která mi vždycky vrátí ty data. Nějaká ukázka té definice tabulky. Tady mám továrničku, načtu si tu tabulku, definuju si hlavičku, což je nějaké pole s nějakými parametry, jestli ten sloupec má být vidět, jestli na něm má být index, co je to za typ dat. Nějaké generování náhodných dat, teď mám do té testovací tabulky. Samozřejmě tam máme metadata, takže ta tabulka samotná může mít nějaká data a nějaká jiná souložená databáze. Typicky se tohle dá využít například pro přidání měny k nějakému číslu. A těchto je posledních pár řádků kódu, kdy si tu tabulku vytvořím. A jak vidíte, nastavím si zase jenom hlavičku, data, metadata, velikost stránky a tak dále. Tohle si můžete vlastně každý napsat sám takovou nastavku na tu tabulku, pokud se vám tam nelíbí, tak jako mě ten data grid, co je k dispozici v netech.
My používáme ten přístup, že máme tab databázi, kam si ukládáme data pro každou z těch tabulek. Jo, takže vlastně ta tabulka při prvním naštění se vytvoří a při stránkování se už znova nedělá a nedělá dotaz třeba na databázi, nebo se ty data negenerují znova, jenom se zobrazují. No, takže tohle bych doporučil všem tady točit tabulku, kdo používat ten data grid, tak mohli byste přijít na tohle z vlastně nějak usloužit. Tak další zajímavá věc, kterou jsme se potýkali, je verzování zdrojových kódů. Proč jsme tohleto řešili a co to vlastně znamená? Jde o to, že náš zákazník, když nám dodá nějaká svoje data a má verzi aplikace, ve které může klikat, tak tvoří spolu takový pár. Jo, ta databáze má napočítané nějaké věci v sobě a to uživatelské rozhraní je zobrazuje. Pokud chceme udělat nějakou novou feature, nějakou novou funkčnost nebo projekt bug fix, tak uživatel musí tu aplikaci přepočítat, buď na stejných nebo na nových datech, a tím se mu udělá upgrade na novou verzi. Samozřejmě tohle je velký problém u zdrojových kódů. Musíme mít těch zdrojových kódů několik verzí. Já vám ukážu strukturu. Nevím, jestli vzadu úplně vidíte. V podstatě verze zdrojáků jedna, na které běží ten uživatel nebo ten náš zákazník, zahrnuje v sobě veškeré zdrojáky. Je tam úplně všechno. Je tam aplikace, ve které on kliká, a je tam i výpočetní jádro, na kterém se to spočítalo. Všichni naši zákazníci, kteří mají tu stejnou verzi, běží na stejné instanci toho nete. Jo, takže může se stát, že máme spoustu zákazníků, kteří běží na různých verzích a není s tím problém, používají jednu instanci nete. Máme tam uloženo, jak vám říkám, tu výpočetní část i tu zobrazovací část. Ta výpočetní část se nahrává na ten výpočetní uzel, jak jsem vám ukazoval tu architekturu, a ta zobrazovací část, ta se nahrává jenom na ty zobrazovací servery. Máme na to tady takový hezký skriptík, já vám ho ukážu jenom pro inspiraci. Zase nevím, jestli ho pozadu úplně uvidíte. Ten jediné, co nám dělá, tak nám vezme zdrojáky, zabalí je, pošle je na jiný server, tam je rozbalí. Tímto způsobem máme vyřešenou redistribuci na všechny servery. Jelikož je to škálovatelná aplikace, tak kromě toho hlavního serveru můžeme mít libovolný počet dalších podřízených těch serverů. No, tak jenom kdybyste někdo řešili verzování zdrojáků nebo potřebu aktualizace těch zdrojáků a nemožnost ty uživatele nějak odpojovat od toho, tak tohle je řešení, které jsme použili my a osvědčilo se nám zatím na funguje. Tak problémy při vývoji, s tím se asi setkávají všichni. U nete je to časté měnění paradigmatu, i možnosti konfigurace, a je velký problém zpětná kompatibilita u nete. Já tomuto rozumím z lidského hlediska, protože jinak by se to nepohlo dopředu, kdyby to za sebou táhlo odsaz zpětné kompatibility, ale je to velká komplikace při vývoji. Kdokoliv jste upgradeovali svůj projekt na nějakou novější verzi nete, tak jste se s tímto určitě setkali. Prostě bývá to problém. Co se týká manuálu, ten je dostatečný jenom pro začátečníky, pro lidi, co v tom dělají velmi jednoduché věci, nějaké pokročilejší aplikace, na to tam právě chybí nete, nějaké best practice, které je třeba prostě aktualizovat s každým upgradem toho nete. Já rozumím, na to nejsou prostředky ani lidi, aby se tohle to stihalo, protože ty updaty jsou poměrně časté. Další věc, na kterou jsme naráželi při vývoji, jelikož je to komerční projekt a potřebujeme s tím vývojem prostě jít pořád dopředu, je to nemožnost ty potíže a bugy řešit operativně. A když jsou nějaké bugy ve frameworku, prostě buď si to musíme opravit sami, nebo můžeme to konzultovat s někým na foru, ale ta reakční doba tam může být půl hodiny stejně jako den nebo dva. Jo, tohle to záleží, co je to za problém. A jelikož my řešíme spíš takové atypičtější problémy, tak ta reakční doba nám opravdu vadí a je to pro nás komplikace. Další věc, kterou jsme řešili, jelikož ten náš nástroj je určený pro použití v mnoha zemích,
tak jsou to překlady. Hned je to koncipováno trošku stylem, máte tady prázdný soubor, to je nejlepší řešení, můžete si to napsat, jak chcete. Pokud si pročtete fórum, podíváte se, jaké jsou k dispozici komponenty, většinou skončíte u toho, že na fóru je nějaké vlákno staré 2 roky a každý si to tam zbastil podle svého, takže tohle je třeba jeden z problémů, že hned chybí nějaký aspoň výchozí překladový nástroj, který by byl aspoň trochu použitelný. Samozřejmě u toho nete, abych nemluvil jenom, co tam je za problémy, tak má to i spoustu výhod, co jsme určitě ocenili. Je to routování, je to nový.